Nově zvolená pravicová italská vláda chystá byč na pašeráky, podporované co by tzv. záchranářské lodě neziskových organizací. Konečně vláda Milniové, kterou média nazývají nejpravicovější od fašismu, protože tím samozřejmě nic nenaznačují, řekla, že se chystají určitá opatření proti všem lodím, které přivezou nelegální migranty a dopraví je k italským břehům. Politici navrhují vysoké pokuty a dokonce zadržení, či v krajním případě konfiskaci lodí těchto pašeráků lidí. Poslední loď s 350 ilegály Itálie odmítla přijmout a hrdinsky se jich ujala Francie. Na opátku za to, že Itálie odmítá nadále tolerovat pašování lidí, odmítla Francie převzetí 3,5 tisíc nelegálů z Itálie. Takže Francie nejen, že jde proti vlastním lidem, když je cíleně ředí ilegálníma migrantama, nejen, že kritizuje Itálii za to, že to samé již nadále nechce dělat, ona je tak pokritická, že mediálně vyzvihne přijetí 350 ilegálů a odmítne jich 3,5 tisíce. Používá je tedy jako mediální zboží a je navíc o 3150 ilegálů lehčí. Francouzská vláda sice tvrdí, že ilegálové budou prakticky i hned po nejspíše vyhoštěni, jenže oni se. Stejně dál budou pohybovat po celém Schengenu a to bez jakékoliv kontroly. A Evropská unie, ta jednotná, silná a samozřejmě naprosto schodující se skupina států, které se demokraticky na všem dohodnou, se zase hádá o migranty. A tak se po půl roce brutální migrační krize svolává mimořádná rada Evropské unie a další schůzky. Evropská unie zřejmě této krize bude chtít využít proto, aby prosadila nový migrační pakt, který v současné upravy obsahuje kvóty na povinné přijetí migrantů všemi zeměmi. Při tlaku zemí, které budou proti kvótám, se ale dá očekávat mírnější verze absurdního nesmyslu, tedy to, že státy dostanou na výběr mezi odpovědností za migranta a placením za to, že se o něj postará někdo jiný. Ne, EU vůbec nepoužívá ilegaly jako zbožíčko, že ne? Rozpad Unie pokračuje a čím blíže je cítit, tím více se úředníci uzamykají ve své bublině a vymýšlí stále větší a větší šílenosti. Plány Evropské unie na ředění obyvatelstva ilegály mohou zastavit jen země pod kontrolou stran, kterými jde o jejich stát. K ním současná vláda Itálie nejspíše patří snad to nepodělají. I když více než Brusel to podělat nejde. Evropská unie, co by prostředek k řešení krizí všeho druhu, působí spíše jako tojtojka použitá na letním festivalu fazolí a piva značky Platan. Zdravíčko diváci! Děkuji vám za zhlednutí ukázky politicky nekorektních zpráv 45 lomeno 2022. Není to však jediná reportáž tohoto týdne. Celé zprávy najdete pouze na webu inkorekt.cz pod tímto odkazem, který najdete dole v popisku, sledujte a sdílejte! celé politicky nekorektní zprávy, které vychází prakticky každý týden. Aby vám žádné nové zprávy, ale třeba i skutečně nekorektně či rozhovor neunikly, odebírejte web www.inkorekt.cz e-mailem a neunikne vám žádná premiéra. Na YouTube jsou kolikrát pouze ukázky, či je premiéra opožděná o několik dní oproti té původní na webu inkorekt.cz. Všem, kteří takto činí a e-mailem již odebírají, děkuji. V Vděčný též budu za nějaký Dobrovolný příspěvek. Protože však nejsem levicový, ale pravicový aktivista, tato práce, kterou právě natáčím, mě neživí. A tak nemusíte mít o mě strach a dát mi po případě jenom ty peníze, které si podle vás skutečně zasloužím a které vám hlavně nebudou chybět. Všem děkuji. Sledujte a sdílejte.